Dnešního videa a dneska tady máme spotřebované produkty. Už ani nevím za jakou dobu, kdy to spotřebováno bylo naposledy, ale já se teďka snažím to naplnit co nejvíc, aby tam těch produktů bylo jako spoustu, aby to k něčemu to video jako bylo samozřejmě. A nejenom kosmetickýma produktama, ale i třeba z domácnosti, no a já tady mám už plný koš, tak jdeme na to. Věc, kterou ode mě už rozhodně znáte, je Balea dvoufázový odličovač. Já jsem s ním maximálně spokojená a nejenom já, ale i mamka, takže my ho používáme pravidelně. Pokud dorazíme do DMka, tak ho bereme, pokud samozřejmě ne, tak mám i nějaký náhrady, ale k tomuhle se vracíme už nějaký pátek. Tak, pak tady mám nějaký sprcháče. První je tady tenhle ten DAF, který tady mi úplně vytek a já to nesnáším tady to. Ale je to Antistress Micellar Water Shower Gel. V češtině, abych vám to prozradila, antistresový obsah je velmi jemné micely, které pomáhají smít každodenní nečistoty. Musím říct, že tyhle ty micely docela pěkně vonějí. Mám to úplně všude, ale já mám ráda asi jako úplně i trošku jiný vůně než tohleto. Ten DAF není špatný, na tělo jako skvělý, ale mě nikdy jako nezaujalo nikdy žádnou jako vůní, což je pro mě trošku problém. Sprcháč, který mě rozhodně svojí vůní zaujal a je taky celý opatlaný, je tenhle ten Aroma Ritual a je to makadamový laníž. Ta vůně je naprosto úžasná, pokud milujete takový ty ořechový podzimní vůně, tak tohle je přesně ono a za mě pecka. Vrátíme se trošku do léta a já tady mám tady ten sprcháč od Faberlic a je to Karambola a Passion Fruit. Krásná letní vůně, je to takový menší sprcháček, já tady k tomu mám i mejdlo na ruce, já vám ho možná k tomu i dám. Takováhle dvojice, mám tam podle mě ještě i krém na ruce v této vůni a naprosto nádherně to vonilo, takže za mě super. A Faberlic má velice příjemný a hezký výrazný vůně. Další letní varianta je tady ta Isana, což je z rosmenu Mango Exotic, bylo to mýdlo na ruce. A taky velice krásně letně to vonilo, takže za mě skvělá věc. Oni tyhle ty Isana mejdla na ruce mají za pár korun a i sprcháče, takže jedině můžu doporučit. Sprcháč, který jsem opravdu milovala, co se vůně týče, byl tenhle ten spa od Kalosu. A byl to sicilský, no brazilský pomeranč. Nádherná vůně pomerančů, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že to opravdu vonilo jako pravý pomeranč. Třetí věc, že jakmile jste se s tím vysprchovali, tak tím vonila celá koupelna. Což mi přišlo neskutečný a opravdu krásná vůně. Takže pokud máte rádi vůni pomerančů, tak u Kalosu mají tenhle ten boží sprcháč. Další sprcháč mám tady tenhle ten od Avonu. Karibská koláda, což je takový mix papája a kokos. Taky moc hezká vůně, já mám jediný problém vždycky s těma avonáckýma sprcháčema. Tohle to strašně štípe do očí, prostě ty sprcháče od Avonu, na tohle to nejsou, pokud se rádi jako odličujete mokrou cestou, což já dělám jako v obě varianty, tak tohle to rozhodně na to není, je to pouze na tělo, protože do očí to pak štípe. Tak jako další tady mám batistáka na vlasy. Musím říct, že ty batisté a suchý šampóny jsou opravdu výborný. Tady to je zrovna nějaký ten Bright and Livery Floral, a tady ta květinová verze, moc hezky to voní. A zároveň to opravdu zachrání, pokud jste si třeba nestihli umýt hlavu, nebo se ráno probudíte a najednou zjistíte, že máte prostě mastný vlasy, ač nevíte, jak je to možný, ale ty batistové to prostě dokážou trošku tak jako usměrnit. Věc, která byla na vlasy úplně super, byl tenhle ten šampon od L'Oréalu, který je určený, jestli se nepletu, na barvený vlasy, zářivé barvy a perfektní vzhled vlasů. A tenhle ten šampon byl skvělý v tom, že vlastně k němu jste vůbec nepotřebovali balzám na vlasy, protože on je dělal úplně krásně jemný a suprově rozčesávatelný už sám von o sobě, což mi přišlo úplně úžasný a nikdy jsem to u žádného prostě šamponu nezažila. Mám tam ještě k tomu ten balzám, který teďka používám na vlasy, ale i tohle samotný prostě je pecka. Věc, kterou mi jsem dohodila nejspíš mamka, je tohleto mejdlo na intimní hygienu, jestli se nepletu, mělo by to být ono. Tady vždycky na českou verzi, to je katastrofa. Jo, dámský gel pro intimní hygienu z vůně třešňového květu.
mám prej vychválit, je to velice příjemný, fajn a funguje to, jak má. Takže pokud potřebujete něco takového a odebíráte od nějaké Avon Lady, tak Avon tyhle ty věci má dobrý. Já tady mám pak krém na ruce od Avonu, je to ten Avon Care mandlovej. Jestli se nepletu, on nějak extrémně nevoní, je to taková příjemná neutrální vůně, ale je příjemný, takže on a on některý ty krémy má jako lepší. Některý jsou na mě až moc jako tekutý a vodový, což já nemám ráda, ale v pohodě. Věc, kterou jsme si naprosto zamilovali, je tato od Biofficini Toscany, kterou já jsem dostala v rámci Bartrovy spolupráce. Je to dvoufázový tonizující odličovač. Je to určený přípravy pro každodenní čištění pleti a je opravdu výborný. Skvělý, je prostě vegan, netestovaný na zvířatech, má i ten certifikát a podobně. Ta Biofficina Toscana má ty věci prostě výborný, opravdu nemůžu říct jinak. Mamča ho používala hlavně a u ní je to teda opravdu ten nejlepší certifikát, co můžete na tu věc dostat, protože její pleť je jako úplně crazy. Takže pokud jí něco takhle vyhovuje, tak za to můžu dát ruku do ohně. Skvělá záležitost, můžu jedině doporučit. Věc, kterou už mám taky 520, je tenhle ten Adidas antiperspirant a za mě výborný antiperspirant, který dělá, co má, hezky voní a funguje tak, jak má, takže není co dodat. Mám tady další opatlanou věc a to je tenhle ten Garnier malej dvoufázový a micelární voda. A tuhle to používá především mamča, já když mi došel odličovač, tak taky. Je fajn, že to nepálí, velice dobře to odličuje a čistí tak, jak má. Čistí, odstraňuje odolný make-up, sklidňuje a nevím, co všechno možného. Takže pokud scháníte něco takového menšího, třeba i na cesty, tak tyhle ty Garnier micelárky jsou dobrý. Tak, pak tady mám tenhle ten opuncijový olej od Renovality. To je zase záležitost teda mamči, protože ona má tady tyhle ty oleje dost ráda. Já jsem jí to tenkrát pořizovala v nějakém setu k Vánocům a na tenhle den si hodně zvykla. Velice se jí příjemně jako používal a na té pleti dělal to, co měl. Takže za mamču velká chvála a myslím si, že možná Ježíšek by mohl přinést zase něco takového. Věc, která mamče taky velice vyhovovala a mě teda taky, ale já jsem jí to pak přenechala, protože jsem tady měla pak jiné věci na zkoušení. Je tenhle ten Kiehl's, je to Midnight Recovery Serum. Tohle je skvělá záležitost, která sice stojí těžký prachy, nebo pro mě to stojí teda těžký prachy, ono dát za 30 ml nějakých 1200 není úplně jako na druhou stranu to neskutečně dlouho vydrželo. Já mám pocit, že ho tady mám přes rok určitě. Myslím si, protože já jsem se ho tenkrát objednávala ještě s něčím. A opravdu strašně dlouho vydrží a je skvělý, takže pokud scháníte nějaký jako sérum dražší, co dlouho vydrží a ještě je dobrý, tak tohle to opravdu je. Mám tady balzám, který jsem taky konečně po staletech vypotřebovala, je to tenhle ten vánoční a z Balea vánočního adventního kalendáře Lovely Moments, příjemný balzám na rty, ale už jeho konec. Měl takovou vanilkovou, lehkou vůni a byl velice příjemný, takže zbavuju se ho konečně. Pak tady mám tuhletu masku Pure Clay Purity Mask od L'Orealu. Já jsem ji taky už dopotřebovala a už je taková jako u konce a nic moc, takže si ji zbavuju. A ta maska byla velice fajn. Jako musím říct, že jediný, co mi vadí, že jako musíte hrabat do toho kelímku, ale většinou ty masky už bývají tady v těch kelímkových podobách, já možná radši mám opravdu ty plátínkový, že to na sebe prdnete, sundáte, vyhodíte a je to jako hotový. Ale tady to, když jsem jako chtěla opravdu jako hezky, tak jako ne vyčistit, ale zapečovat si o tu pleť, a dopřát jí něco navíc, potřeba nějaké mnípání nebo něco takového, tak jsem si právě dávala tady tuto masku. Tak, pak tady mám taky ty menší věci. První, co je tady fix na oči, a to je to Hyper Precise All Day Fix na oči, tenhle to od Maybelline. Za mě je naprosto výborný, skvěle kreslí, superově drží, dá se s ním jako nakreslit i na obličej a drží to parádně, takže za mě skvělý linky. Pak tady mám další dvoje linky a ty jsou teda modrý. Jedny jsou od Dermacolu, což jsou Electric Blue linky, které už mi taky jako vyschly.
ale dobře se s nima kreslilo a byly modrý. A pak tady mám jedny Miracle Pen Slim Touch Floor Mal a zase linky modrý. A v oboje má docela podobnou barvu, možná tady tyhle ty Electric Blue od Dermaclosu tmavší. Ale je to fajn, pokud chcete trošku asi jiný líčení, tak tady tyhle ty linky modrý třeba u toho Dermaclosu kreslily pěkně i vydržely, takže za mě jo. Pak tady mám tři řasinky, tady tahle ta modrá je voděodolná řasinka od Essence. Já musím říct, že tohle to byla první voděodolná řasinka, kterou jsem tak nějak jako pořádně začala používat. A je výborná, musím ji vychválit na to, že to je prostě Essence, tak výborně drží a není s tím vůbec žádný problém. Pak tady mám moji stálici a milovanou Lash Sensational řasinku od Maybelline, tady není o čem, já ji naprosto zbožňuju a vracím se k ní neustále. A věc, která mě mile překvapila, ať jsem byla docela dost skeptická, je tady ta Fox Cells Push Up Angel řasenka, která má takovej ten divný kartáček ale jako ploutvička. Ale na to, že to je takováhle jako divno ploutvička, když si říkáte, že to, nemůžete, že to nemůže vůbec nic udělat, tak to dělá jako suprový řasy. Hezky se s tím dostanete totiž úplně k těm kořínkům a dokážete to jako pěkně jako vyčesat. Takže veliký překvapení. Pak tady mám zase nějaký pitlíčky. První je Lush Lucky Cat a to byla koupelová bomba. A byla to taková ta kočička, co mává, ta čínská kočička, co mává ručičku. Já tady mám plastovou podobu, co mává ručičkou. A měla jsem právě i tady tuhletu bombu. Krásně to vonilo, ona byla růžovonká s takovýma lehkýma třpitečkama a opravdu a super věc. Já ty Lushový bomby prostě miluju, tam není co dodat. Tak pak tady mám plátinkový masky. A masky, které mám velice ráda, jsou tady tyhle Isana. Bohužel to byly limitky, takže už jen tak neseženem, si myslím. A jsou to tyhle tuš masky Botanical. Tohle bylo acai berry, acai berry a avokádo a bylo to suprový. Jestli se nepletu, tak tady ta maska měla na sobě, nebo byla zelená a měla na sobě právě kreslený to avokádo. Teď si nejsem úplně jistá, ale myslím, že to tak bylo. Takže za mě suprový masky. Pak tady mám dvě masky od Avonu, protože já jsem dostala tady tyhle ty masky od pěti k Vánocům a tady ta je teda z růží a tady ta byla s medem. Příjemný masky, hezky sedící a nejsou nějak extrémně napuštěný, takže vám to nestejká, což já mám ráda a byly příjemný, takže zase suprová věc. Pak tady mám z Look Fantastic Boxu Bubble Tea Bath and Body, to byla taky bomba, takováhle v tomhletom balení a velice příjemná zase opět, já mám tyhle ty blbiny ráda, takže pokud to dělá to, co má, tak já to vždycky budu vychvalovat. No a z Look Fantastic Boxu jsem tady měla ještě tuhletu masku a ta byla opravdu takhle stříbrná, já jsem tomu říkala, že to je jak muž se železnou maskou. A je to teda nějaká značka Chok Chok Illuminating Holographic Sheet Mask with Hyaluronic Acid and Citrus Oils. A já už když jsem tuhletu masku vyndavala, tak mě bylo jasný, že to bude hodně. Hodně napuštěný. Tohle to bylo tak napuštěný, že mi to takhle jako odkapávalo od té brady. Jako příjemný to bylo. O tom žádná. Ale ty lidi asi musí vědět, kolik tam toho mají dát, protože tohle to byl opravdu extrém. A zase to bylo strašně napuštěný. Sice mi to naštěstí drželo na obličeji, že to nedělo taky ten efekt, že by mi to pomalu jako stejkalo, i když jsem měla pocit, že to za chvilku bude. Ale bylo to fakt jako až moc. Přitom ta maska je super, vypadala pěkně, bylo to zase něco jiného, ale zbytečně moc jako napuštěno. Tak a přesouváme se na nekosmetické věci. Mám tady jednu dodělanou svíčku, co jsem vám chtěla ukázat. A jsou to tyhle ty Airwick svíčky. Já mám hrozně ráda tady ty Airwickový nebo Glidovky. A tohle bylo Vanilla Baker Treats. Je to prostě nějaký vanilkovej jakoby muffin a naprosto nádherně to voní a honí to i do toho éteru, takže za mě úplně super záležitost a ty svíčky nestojí nějak extra moc a fakt krásně voní a provoní tu místnost, takže za mě skvělá věc, že ženete třeba i v bile ty Airwickovky, takže yes. Ještě bych tady zapomněla na dva parfémy, a což mně se nestává, že bych vypotřebovala teďka za poslední dobu nějak hodně parfémy. Ale tady tenhle ten teďka já asi řeknu blbost, jak se jmenuje, ale je to teda od Lancomu Lovey Bell. Tak, přečetla jsem to, protože ono to má takovou tu průhlednou etiketku dole. Naprosto krásná vůně. Lancome vůně prostě umí a mám pocit, že Lancome, když vydá nějakou vůni, nějaký parfém,
tak je to prostě vždycky pecka, krásně to voní, já mám od něj opravdu ty vůně strašně ráda a krásně vydržej, neskutečně voněj a za mě prostě tohleto jsou povinné voňavky. No a pak tady máme potřebovaného i Toma Taylora, to je to Be Mindful, vy jste si voně tenkrát mohli u něj zasoutěžit. To je taková svěží květinová vůně, já jsem si ji pak brala i do práce, abych ji dodělala. Mám tam zase další a na stříkání prostě v práci, abych vonila. Takže super malá voněvčička třeba i do kabelky a krásně vonila. Tak a teď už úplně nekosmetické věci, věc, kterou naprosto zbožňuju. Tohleto Frepro. Teď už to tolik tak intenzivně nevoní, ale furt to voní. A je to tenhle ten prostě bloček, který je napuštěný mangovou vůní, já to vždycky dám na záchod. A nedávám to jako do záchoda, ale prostě to tam do té místnosti malý a naprosto to vždycky úžasně provoní celý ten záchod a já to naprosto miluju. A voní to vždycky strašně dlouho, takže tohleto je skvělý. Další věc, která je naprosto skvělá, je tenhle ten Astonish. Tady je antibakteriální a já vždycky tím stříkala linku a utírala prostě tím linku, protože mám pocit, že to pak jako vyčistí tu linku, je to čistý, bez nějakých bakterií, špíny a tedy. Takže tohleto je věc, kterou jsem používala pravidelně a vždycky jsem se tím čistila právě tu kuchyňskou linku, ty prostory a super. Vy už jste ode mě mohli vidět spoustu perluxů, mám tady zase tyhle ty dva, tenhle ten první je teda Delicate Lovely Moment, krásně voněvý. A tohle je ta černá verze inspirovaná parfémem Passion a superový, já je mám hrozně ráda, ty perluxy krásně provonějí prádlo a fungují jak mají, takže není co dodat. Tak a největší láska nakonec, tram trada, jelen. Vy víte, že já peru prádlo jedině v jelenovi, protože nic jiného já nesnesu a nemůžu. A za mě je to prostě nejlepší prostě gel pro ty z nás, co jsme citliví na všechny možné jiné prací gely, takže u mě vede jelen na plný čáře. Tak to byly všechny spotřebované produkty, co tady mám. Já to opět rozmístím do plastů, do skla a podobně a roznesu, kam je potřeba. A vy máte případně zase recenze a nápady na to, co vyzkoušet příště, co jste třeba ještě neskoušeli a co se vám třeba zalíbilo nebo nějakým způsobem z vás zaujalo. Já budu moc ráda, když mi dáte vědět, co třeba z těch produktů vás nějakým způsobem zaujalo, co byste rádi vyzkoušeli. Nebo co máte taky o zkoušení a jste s tím maximálně spokojený, stejně jako já, budu moc ráda. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr, pokud ještě neodebíráte a my se zase brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!